chytnete se a já vás následně... Já to můžu pustit? Já vás následně jenom zvu. Nadzvednu lehce a puštím. Takže 1, 2, 3 a jdem. Tak mám udělat. Já si mám omlouvat. Ne, to je dobrý, já jsem na to zvyklá. Myslím, že když jsem to dělala poprvé, jak jsem kladla hrozný odpor. A můžete úplně zrušit jištění a sundat z toho ty věci. Já vám tady pošlu druhý konec zase zpátky. Akorát se prostřídáte. Já se fakt omlouvám. Ne, to je normální, nemáte vůbec za to. Já se